Dobrý den, po týdnu vás u dalšího komentáře pro FX3.cz vítá Patrik Urban. Minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám. Oslaboval prakticky celý týden a já se domnívám, že ten průraz nad 1,19 a zároveň pod 1,12 na dolaru proti japonskému jenu je velmi důležitý a pak, když je americký dolar urychleně nedokáže ty ztráty smazat, tak to s dolarem nevypadá vůbec dobře. Jak nám ukázal zápis z posledního zasedání komise FOMC, americký FED má stále obavy z vývoje inflace. Zápis ukázal, že v průběhu zasedání byla inflace tématem číslo jedna. To samozřejmě není žádné překvapení, ale trošku překvapivé bylo, jak velmi opatrná chce komise být s dalším navyšováním sazeb. Za ty dva týdny sazby navýší, to je velmi pravděpodobné, ale co se bude dít dál, to už tak jasné není. Pak, když inflace nebude růst, tak bych se nedivil, kdyby Fed prostě na nějakou času sazby nechal beze změny. Americký dolar bude nadále ovlivňovat ta daňová reforma, která rozhodne, zda dojde k nějaké dramatické repatriaci korporátních zisků. Ale vlastně co dalšího by se muselo stát, aby americký dolar pokračoval v růstu? Ekonomika zrychluje takřka na celém světě, nakonec i ty Evropské indexy PMI z minulého týdne byly všechny jako velmi solidní a prostě pak, když začne zrychlovat, nebo pak, když to zrychlování bude pokračovat ve zbytku světa, tak není zrovna moc důvodů, proč by americký dolar měl posílit, pakliže nedojde k nějakým prostě geopolitickým eh, překvapením. Jinak, co se týče zpráv na nadcházející týden, ve středu začíná zasedání OPECu, takže jestli obchodujete ropu, tak dávejte pozor. Ve středu máme také upřesnění HDP za třetí kvartál a výpověď je v Kiferu Jelenové před ekonomickou komisí v kongresu. V pátek je potom kanadské HDP a zprávy z trhu práce v Kanadě. Ostatních zpráv je sice docela hodně, ale jsou relativně méně důležité, takže. Pakliže že nedojde k nějakému většímu překvapení, tak ten vliv by měl být minimální. Jak už jsem řekl, řekl tenhle ten průraz nad 1,19 považuji za jako velmi důležitý. Tahle ta zóna se nám teda teď přeměnila na zónu suportu. Rezistance po průrazu je, je suportem. No a pakliže zůstaneme nad 1,19 prostě pár dní, tak vlastně během pár dní se tam dostanou ty klouzavý průměry a otevřela se nám cesta až někam na ty předcházející maxima na těch 2060. Pak, když bychom prorazili nad 2060, tak je to prostě long, to je jasný. Navíc, myslím si, že je to, je to i teď long, ale jako ne, ne tam, kde jsme. Jo, protože kdybyste koupili na 1.19.30, tak můžeme propadnout zpátky na těch 18.70. Tam zůstaneme prostě dva dny a jako chcete to držet. Jo, takže já bych nechtěl koupit tady, ale kdybychom se vrátili na řekněme, řekněme na těch 1.19 se stopem na 18.50 tak riskujete 50 bodů, ale přitom prostě ten potenciál je tady poměrně zajímavý. Moc se nedivil vlastně, kdyby jsme teď v průběhu těch nadcházejících několika týdnů obchodovali prostě v tomhletom, v tomhletom pásmu. Jo. Takže to pásmo pro nadcházející týden, pakliže nedojde k nějakému překvapení, třeba z hlediska zpráv, tak bych to viděl na těch 1,19 až 1,2060. Sterling proti americkému dolaru, my tady stále máme tuhletu dolumířící trendovou čáru, kterou jako považuji za velmi důležitou. Pakliže pakli, bychom tu dolumířící trendovou čáru prorazili, tak to by byl další znak, že to s americkým dolarem nevypadá vůbec dobře. to je týdenní graf, takže prostě chvilku, chvilku to může trvat. Jo, nakonec, tak prostě tady vidíme, že jsme nad těma třema kolizovýma průměrava. Klidně se teď můžeme vrátit třeba zpátky na 1, prostě 31. Tak ta dolumířící trendová čára je teď, řekněme, 1,34. Pak, když bychom ji prorazili, tak by se nám otevřela cesta zpátky na těch 1,36 s tím velkým rozdílem, a já tam schválně přesunu eh, tu zónu takhle, Otevřela by se nám cesta na tyhle, ty, na tyhle ty maxima. Ten obrovský rozdíl je v tom, že vlastně předtím, když jsme otestovali tu dolumířící trendovou čáru poprvé na 1.36, tak jsme pořád zůstali pod tou trendovou čárou. Pakli, že bychom se dostali zpátky na 1.36, tak by to značilo, že jsme prorazili nad tu dolumířící trendovou čáru. Takže teď, on prostě to opravdu. Pakliže pak, že, pak že americký dolar dokáže ty ztráty smazat a vrátíme se prostě o 200 bodů výš na americkém dolaru proti, proti všemu, tak se pravděpodobně vrátíme třeba zpátky někam, někam sem. 30 1,3055. Ale rozhodně to tak nevypadá. Máme vyšší maximální hodnoty, vyšší minimální hodnoty, jsme nad těma třema klouzejma průměrama, Kdybych, si, kdyby, kdybych měl vstoupit do pozice teď, tak by to byl long na 32,50, s tím, že 1,34, 30, 34, 40, někde tam, tak tam bych uzavřel polovinu pozice minimálně. Tu druhou polovinu pozice tam bychom mohli nechat běžet, ale jak říkám, pak, když bychom se vrátili na 1,36, tak pro mě by ten průraz nad do, nahod, nad dolů mířící trendovou žáru byl jako velmi důležitý. Takže já bych teď spíš spekuloval na další oslabování amerického dolaru. Dolar proti švýcarskému franku máme za sebou poměrně dramatický výprodej prostě z té parity. No, a byť teda máme tuhle tu zónu pod sebou a relativně nedaleko, je to prostě je to 30 bodů ani ne, jo, tak teda mě se do toho longu tady nechce to, že jsme, to, že jsme prorazili a tři dny jsme obchodovali pod těma klouzejma průměrama, který se nám překřížili teď, tak já bych prostě raději short na 98,70. Prostě dokud tady máme tu sérii nižších maximálních hodnot a nižších minimálních hodnot, tak samozřejmě k nějakému retracementu dojde, to je jako jo, ale jde o to, že ten retracement není jakoby začátek obratu začátek prostě e, uptrendu, ale že to bude spíš jenom retracement v downtrendu. Jo. Takže tady bych prostě pro, prodávat při návratu na vyšší hodnoty. E, Dolar proti japonskému jenu. Tady to tady to vůbec nevypadá dobře. Jo. Tady nám, nám to vychází na dolaru proti japonskému jenu poměrně dobře. Jo. Tady prostě e, prakticky celou tu dobu jsme tady prostě e, měli jenom longy. A vlastně od té doby, co jsme tady prorazili, že před třema týdnama jsem poprvé říkal, že se mi nějak už ty tady protože prostě dolar nechce dál. No a od té doby teda dolar vyprodává. Už se ty tři klouzavý průměry překřížily, jsou jako správně seřazený. To, že jsme prorazili po těch 111,80, tak to taky není dobrá zpráva. Takže teď prostě pro mě to je short na 112,70, jo, 112. No a vlastně tím, že jsme prorazili pod, tak se nám odevřela cesta prostě někam zpátky na těch 108. No. Tady vlastně, tady bychom museli prorazit někam až nad 113,30, aby se ten tlak prodávajících eh, jakoby zmenšil. Ale prostě dokud zůstaneme pod, eh, já vím někde, někde, tady pod tou zónou, dokud zůstaneme pod 113, tak prostě to jsou pořád shorty. No, tady, jako tady, tady není co řešit. No. A relativně myslím si, že tady bychom mohli mít poměrně velký eh, take profit. Viděl bych to tak, že první polovina 109, druhá polovina 108, protože tady je prostě hodně prostoru. Takže já bych teď Kon raději měl short. Eh, australský dolar. Tady jsme pořád ještě v downtrendu. To je to je evidentní, že jo, na tom jako tady není co řešit. Jsme pořád ještě pod těma třema klouzejma průměrami, nebo aspoň pod dvouma, jsme pořád pod tou zónou 7740, která byla tak důležitá na tom týdenním grafu. A pravda, já bych do longu raději vstoupil až teprve po průrazu nad 7740. Ale kvůli tomu, že to vypadá s dolarem jako tak špatně prakticky na všech měrových párech, takže, že by se mi teda zrovna chtělo nakupovat australský dolar, tak to ne. Jo. Takže já bych tady raději byl bez pozice. Technicky pořád to jsou shorty, technicky pořád ještě jsme pod tou zónou 77,40, která je pro mě důležitá. Jo. Můžete si sem prostě nakreslit takovouhle nějakou jednoduchou dolůmřící trendovou čáru, to se samozřejmě dá, ale že, by se, že bych to chtěl koupit, to ne novozelandský dolar, ten je na tom tak jako podobně, jo, my pravda, prorazili jsme pod tyhle ty minima na týdenním grafu, takže se nám otevřela cesta až někam na 67. Jsme pod těma třema klouzejma průměrama, ale že by se mi to chtělo koupit, to, to vůbec ne. Tady jsme, dokonce, tady jsme dokonce prorazili už nad tu dolomířící trendovou čáru. No, takže já bych byl tady velmi opatrný a dokonce v tomhle případě i díky tomu, že prostě už to bude s likviditou takový podivný a neočekávám nějaký, nějaký výrazný dramatický pohyby, tak já bych se, já bych se koukal na čtyřhodinový graf na místo denního grafu, protože poměrně rychle bych jako z těch pozic, pozic, poměrně rychle bych ty pozice uzavíral nechtěl bych držet teď pozice nějak, nějak jako delší dobu než několik málo dní. Nicméně pořád teda technicky pořád tady máme nižší maximální hodnoty, nižší minimální hodnoty. Takže pořád ještě můžeme říct, že jsme v downtrendu, začínáme vlevo nahoře, končíme vpravo dole. To znamená, že ten downtrend je tady naprosto evidentní. Ale díky tomu výprodeji a díky tomu průrazu nad 1,19 na euru a pod 112 na, do, na japonským měnu, tak prostě já bych už jako nechtěl sázet na pokračování toho downtrendu. Dolar proti kanadskému dolaru. Tady vlastně jsme měli reakci na ta pokračující jednání o naftě. Prostě jak mexický peso, tak kanadský dolar na to reagovali jako velmi dramaticky a výrazně posílili. Pro mě je důležitý to, že vlastně jsme prorazili pod tuto nahoru mířící trendovou čáru. Tohleto maximum je už pod tímhle maximum, to znamená, že si můžeme zakreslit prostě dolů mířící trendovou čáru. Jo, jak si ji zakreslíte, tak jestli půjdete na ty, na ty, stíny, anebo jestli ji zakreslíte tak, aby se jako dotkla co nejvíc krát, což je většinou jako preferovaný způsob. Většinou se ty prům, ty trendové čáry mají kreslit tak, aby se dotkly co největšího množství těch svíček. Ale prostě teďkon spíš, spíš mi to přijde, že prostě trh po tomhle tom uptrendu jakoby roluje, no a jestli bychom prorazili, a jakože teda to není daleko, že prostě ty minima jsou tady, no. pak když prorazíme po těch 26,70, tak vlastně se nám okamžitě otevře cesta na 25,30, potom na tyhle ty předcházející minimální hodnoty, to je nějaký 24,50, No a potom, potom, se najednou bavíme, bavíme o 1,21. No. Takže i tady Tady by to byl long teprve až po průrazu nad tohleto maximum. No, takže to maximum je 28,35. To znamená, že long by to byl pouze, kdyby jsme se dostali na nějaký 28,50. No A potom zase jako nakupujte 28,50, když máte takovýhle maxima na 29,10. Euro proti sterlingu. Aspoň, že jsme se tady odrazili od těch 88,65. Jdeme, jdeme nahoru. Problém je v tom, pakliže už nemáte, pakliže nemáte pozici, tak už je na ní pozdě. Pakliže jste, pak jste otevřeli long na 88,60, tak ho držte a cílujte těch 90,23. Pakliže jste ten long neodevřeli, tak prostě na ten long už je pozdě. To Do longu by se dalo vstoupit, pakliže bychom prorazili někam na 88,80. To by se dalo, ale jinak prostě vstupovat do longu na 89,50 uprostřed takového pásma, to je prostě nesmysl co máme dál? Ty e, dluhopisy, tady prostě to jsou nadále shorty, že jo, tady jako není co řešit, nižší maxima, nižší minima, e, pod těma třema průměra průměrama pod 125,40 shorty. E, sterling proti australskému dolaru, longy. No, jde jenom o to, že jo, kde do toho longu vstoupit. Preferu pak, pak to půjde, tak někde prostě kolem 74, nebo velmi blízko těch minimálních hodnot. No. Sterling proti novozélandskému dolaru, Long 92, 20. Prostě ten uptrend je jasný. No, e, I tady, tady, tady ty ty stíny vypadají poměrně dobře. No, takže Long prostě 68, 80. No a cílujeme prostě nějakých těch 71,50. 50. E, ropa pokračuje v růstu. No, tady vlastně byl, od té doby, co jsme prorazili těch 54, 20, tak prostě jdeme nahoru, že? tady jako tady není, není co řešit, já jsem chtěl, že nakoupit na těch 54,20, chybilo nám něco málo, ale prostě ten trh jde dál, na týdenním grafu, tady máme potom až těch 61 a tam si myslím, že by se to dalo prodat. Myslím si, že byť technicky ten průraz nad 54,20 je velmi důležitý, tak zase 54 až 61 je docela jako slušný pohyb, procentuální a myslím si, že tam by se to dalo prodat. No, takže pak, když máte longy, držte je dál, pak, když je nemáte, tak long 57,20, ale kdybychom se dostali na těch 61, tak já bych to tam docela prodal. Euro proti australskému dolaru, prostě long, tady jsme dokonce vytvořili nový maximum, zlato, tady prostě to jsou taky longy. No. Prostě dokud, dokud, neprorazíme pod tuhle tu nahoru mířící trendovou čáru, podívejte se, jak jsou tady tyhle ty průměry všechny prostě nahňácaný v jednom místě. Dokud neprorazíme, nebo, nebo pak, když bychom se dostali na těch, na těch 1283, tak prostě všechny ty klouzové průměry nám tam dávají support a zároveň ta nahoru mířící trendová čára není nějak daleko. Takže prostě tady to jsou nadále, nadále longy, No a co by se muselo stát, aby to byly shorty? Prostě bychom museli prorazit pod, pod tyhle předcházející minima. Teprve průraz pod 12,62 by značil změnu strategie a short. Jinak prostě tady to jsou, tady to jsou longy. Na 13,6 uvidíme, ale e, nemyslím si, že tato zóna bude hrát roli. Německé akcie, tak ty trošku poklesly, nebo poklesly předtím, teď jsme, jsme, obchodovali v relativně úzkém pásmu. Já bych, já bych, tady nic, protože na short, na short je později. Pak, když je prorazíme pod minimum, že jo, tak je to short, ale je prostě sell stop. Pak, když je tady prorazíme nad maximum, tak by se to dalo koupit a cílovat 13, 13 486 ale jako nic moc tady, no. tady, jako, se mi to nelíbí. americké akcie samozřejmě šly nahoru, že, kam jinam by šly, takže prostě tady to jsou longy, protože co se tady dá jinýho dělat. dávejte pozor na tureckou liru, protože ta situace v Turecku opravdu jako není, není dobrá a tenhle ten, tenhle ten, uptrend, ten výprodej turecké liry pravděpodobně bude pokračovat Problém je v tom, že prostě Kdybyste chtěli prodat tureckou liru, tak platíte šílený swap. Kdybyste chtěli koupit tureckou liru, tak vás to může převálcovat. No, takže tady se to snad radši vyhněte. No a poslední bude, jako vždycky, australský dolar, novozélandský dolar. Ještě minulý týden to vypadalo, že prorazíme nahoru. Vypadalo to tak jako dobře a relativně se trh jako choval tak, jak jsem očekával. To, že jsme minulý týden obchodovali prakticky celý týden v takhle úzkém pásmu, tak to mi značí, že si trh jako zase není tou cestou až tak jistý. No a vlastně, když si také trošku prodloužíme tu, tu nahoru mířící trendovou čáru, tak to značí, že už jsme jako prolazili pod. Takže, jak jsem tady měl ten plán, že prostě to vypadá spíš na průraz nahoru, že, že bychom cílovali tyhle ty předcházející maxima nebo těch 1320, tak už to tak dobře nevypadá. Pakliže máme pod sebou, díky tomu, že máme pod sebou tyhle ty, všechny tyhle ty minimální hodnoty, tak tyhle všechny, tyhle všechny minima nám dávají zónu supportu, takže cena má spousta míst, kde by se mohla zastavit, ale že prostě už to, nechtěl bych, nechtěl bych koupit spot tady, kdyby jsme prorazili nad 1,1150, jo, nebo někde tam, tak tam by se to dalo koupit, že by to značilo, že prostě trh půjde nahoru, ale teď to teda jako nevypadá tak dobře, jako to vypadalo. Takže já bych tady, možná by se vyplatilo prostě mít buy stop na 1180 a sell stop na 0980. To se taky dá udělat a prostě nech, nechte trh, ať, ať jeden z těch příkazů aktivuje. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám držím, palce jako vždycky a těším se na příští týden. Mějte se na naschle.